Jdem vedem, kámo. Barve. Budeš můj. Ne. Čikas lidi, vítejte u dalšího videa, mé jméno je Marvex a dneska tu máme opět hru, kterou jsme ještě nehráli a kterou moc lidí z Česka netočilo. Konkrétně hraje Moutron, vlastně tato hra je inspirována hrou, nebo filmem Tron Legacy. A jsem tady společně s Nerem, ahoj Nero. Tě pero, zdraví ti Nero, a zase jsem, že jsi na mě zapomněl, zase jsi mě úplně uvrhnul, jsem tě neuvítal. V čem spočívá tato minihra? Je to úplně jednoduchý, vlastně máte ovečku, jak víte, tak za tu ovečkou, tak to dělá takhle zedě, jak je tady kolem nás. Přesně. A v případě, že do ní narazíte do tyzí, tak končíte KO, čau konec, smrt, čau konec. Rip. A hele, to je nějaký bonus, kámo, našel jsem bonus. A já jsem spal pod něj. A je to ještě zajímavější v tom, že to točíme teda s Marvexem z obou pohledu, takže jo, to jsem úplně, jo, no, to jsem úplně zapomněl říct, že Nerův pohled je v popisku a můj pohled je v popisku. Jo, tak. U Nera. Hele, bonus. On zmizel. On přede mnou zmizel bonus. Prosím, Nero, teď to musím tady drive. Kámo. Ty vole. Kámo. To je super brutální hra. To mi to baví. Jo, už je tady taková ulička. Kámo, teď jsem úplně v pytli možná. Jo. možná jenom. Deathmatch, za chvíli bude deathmatch, kámo. Stačí vydržet 30 sekund a bude deathmatch. Nero, to musíš vydržet. Dostal jsem X-ak, nevím, co to absolutně dělá, ale mám X-ak. Kámo, tady něco je. Tak ne, mám X-ak. Já jsem narazil! Ne! Kámo, mi tam přijel někdo před ksichtem. On to prostě drivenul úplně jak auto, kámo, tam hodil, ty vole, ten drive. Každopádně, jak jsem říkal, tak tato minihra, ten Moutron, je inspirován filmem Tron Legacy, kde vlastně, já vám nebudu vysvětlovat, co je to za film, prostě podívejte na sledu filmy Cezar a podívejte se na ten film. Já neznám ten film, takže nevím. No, all in this hoop, co? To mi to nenapuje, to napuje někam jinam úplně. Už to napuje. Okay. A jako je to fakt super film, nechápu, že ho Nero neviděl, jako gamer to musel vidět prostě. Já bože. A je to fakt super, podívejte se na to. A hodně mě zaujal, takže, ok. Choose a kit. Kit. Jo, kit vlastně si můžeme vybrat, choose a kit. Ghost. Já si dám asi... Go through walls, ok. Beru. Já si dám Beliere. Já chci chodit skrz ty zdi. Aha, tak to bych taky bral. Ghosta. Jakože jednou za 35 sekund můžeš podejít přes zdi. Jo, tak to je easy. Tak to je hodně nice, no. To se využ, je. Je tady nějaký vypíčko, hodilo nám to booster. Nice. Koukám. A jinak tohle hra je na sídlu epicq.eu nebo .fr, chcete si mi francouzštiny, tak fr. Mm-hmm. A na tom serveru s poslední dobou hraju docela dost, protože je tady spousta minihry, který jsem v životě nehrál. Přesně. Je to super. A minimálně tak měsíc dopředu čekajte, že tady budu hodně točit. A hodně se dívat po těch hledových minihrách. Každopádně je to hodně těžký. Protože ty minihry jsou většinou populární ve francouzštině. A třeba dlouho trvá, než to vlastně poberem tu minihru. No, než to pochopím jako... takhle, no. No. To je strašný v tomhle, co se to týče, no. Každopádně, pomalu já si myslím, Nero, no, že dneska. Neno. Dneska to vyhraju já a ty prohraješ. No vůbec, kámo, to bude přesně naopak. Že já... jo. A teď tu o karkulce, kamaráde, teď tu o karkulce. No jo. Ještě se to sice nevyšlo na svět, ale teď to uvidíš, kámo, jak budu první. Jo. Čekuj to, já jo. Ti věřím. Ten duch, jak tam pově... Nemusí každý věřit, určitě mi teďka diváci i věří dokonce. Tak jo. Kdo by tak mi nevěřil? Ten duch. Hele, jo, mám u sebe CD. Já půjdu po kraj. A můžu hodit to moje, nebo já to vezmu, kámo, potom. Já jsem ve středu, já jdu do prostředka. Jo, no to dej to. Takhle dole, jo, a to jsem nevěděl, kámo, že to máš takhle. Čak to má být spater? Aha. Jsi tak nevěděl? No, ne, já jsem věděl, že tam je cesta dolů. Amatér. Já jsem věděl, že tam cesta dolů a nevěděl jsem, že amatér právě umřel. Však máš toho ghosta, proč to nepoužil? Jo, to máš jako v inventu, jako item, jo? No. Aha, já mám, že to projde automaticky. Počkej. Ten blbec! To je takový creep, on do mě narazil, jako by ksichtem. A zabil mě tím, ne? Čaka. On není Čaka, Chuck Norris. To je to umeo. To je to, aha. A už je mu kámo 17, borcovi. Ty vole, to starý, jak já. No. Ty to je frajer. To mladík ještě. Tak jo, hele, jdeme na to, jsme na stadionu a já jdu teda na to. Jinak, kdybyste viděli ten film, tak vlastně i v tom filmu byl ten stadion, že vypadá úplně, ale úplně stejně. Tak to je dobře, to je podle filmu. Jdu zkusit toho kousta, kámo, po si věřím. Ty vole. Jo, prošel jsem zdí. Fakt, je to dobrý, jo. Jo, a můžu až za 35 sekund, to je v prdeli. Tak aspoň, že jo, tak to taky budu používat. Já to zkusím použít.
Kámo, proč jsem zdi easy? Easy. Já si umřu. Vidím tě, napravo. Kámo, já jsem nadletěl svou zeď, prostě já jsem tam přeletěl. Jsem koukal, jak tobe drivenu přes to. What the fuck? Marvex crashed on Marvex wall. Já jsem cripple. Crashed on Marvex. Ne, no, hej, už to je jenom 4, kámo. Kámo, to je přímo pro mě teďka, že to vyhraju, že jo? Samozřejmě. To nevím, no. Já jsem říkal, že budu první, takže tak teď budu první. Nebo já kdybych nebyl od... Hej, tady je půst nahoře. Okay. Já mám za 5 sekund to. Okay, pořád se držím, 2 sekundy, sekunda. Mám když tak pro jistotu tenhle ten. Tady jsem já umřel, tady nahoře. Rip. Ne, ne, ještě dál. Tam na té druhé straně asi. Ne. To je. Tak, já procházel asi milion zdí, ty vogo, to nešlo. Úplně tolik bloků se procházel. Nebyla jedna seď, kámo. Bylo zdí. No, tady. Ty vole, to nešlo drive nodu už zase. Každopádně, jakož to máme zatím asi na 6 minut, tak já bych to ještě hodil ještě jednu. Byl jsem třetí, Teďko, já už musím zatrahardit, kámo, to je ostuda. To by se vůbec nedařit, tyhle, teďka se mi bude dařit lépe, že jo. Kde seš? Já tě tady nevidím tu lobičku. Hele, tady skáču. Jo, zase jak bugnu, za to zalezlej. No, no. O, já to nemůžu vyskočit, ach jo. Amatér. Já to nemůžu dělat, a je tady hlava, hop. Ale tak to nejde skočit, tak jo, 30 sekund. Tak se jako song, tak jo. To bych chtěl, aby někdo zremixoval, kámo. To byl dobrý remix prostě. Františkovi Marvexovi lázně. Františkovi lázně. Takhle. Marvexouškovi lázně. Jo, tak tohle už nebylo moc dobrý, to už bylo pěkný. Kde seš, jakou máš barvu? Zelenou. Jsem teďka tady nahoře, teď tady pobíhám. Počkej, zelenou. Jsem v pasti zase. Ty hňupe jeden! Ty zatracená hnusná opice! Dobrá opice! Musíš mi věřit. Nevěřím ti, ale jeď. Dobře, pokud mi věřit. Kam? Ale nevěřím já ti, pojď. Já zapytli. Čak máš invisible, ne? No, za 8 sekund. Invisible! Já to tady musím takhle drive. Jak dlouho máš ten invisible vlastně? Invisible, kámo, nevím, počkej, kde to... Kam stačí, když vydržíš 30 sekund? Projdi to, Nero! Rychle! Jo, easy! Ty kráso! To bylo štěstí, jo. Můžu tady někam, jo, můžu dolů. Můžeš tady dolů. Uf, tady kámo, tady to vůbec nikdo neprojel, tak easy. Aha, ok, já chci vidět ten deathmatch. Já taky, no, za 10 sekund, takže uvidíme za... No, tak super, tady přežiju. Teďka to přímo chvíle pro mě, kdy vyhraju, kdy Nero vyhraje. Pojď, Nero. Tak jo, já ti věřím. Deadmatch, okej. Okay. Jo, aha. Kde je deadmatch, já nevidím. Jo, tady v tomhle. Kámo, to je hodně malý. To je hodně malý, kámo, tak tohle bude trošku vahubu. Jo. Proč jsi nejel pro ten boost? Jo, já už nemám šíp. Počkej, jaký šíp? Já jsem měl šíp, já mám šíp, kámo. Můžeme prostě vystřílet asi. Aha. Okej, okay, já jsem do něj napálil, právě. Hej, kámo, ale to není jako, že se tady zůstane taze, vidíš, že oni mají jenom kousek za sebou. Takže si musím jako vyřadit. No nic, dáme to ještě jednou. Jo. Protože já jsem to pokadil úplně všechno. Já byl třetí, zase. Cipni, Zase třetí, okej, okay, třetí, Počkej, co je tady ještě za kytip potom? Já vůbec nevím, ale ten kouz je dobrý. Bylec, Chronos, jo. Slow down the time by... Jo, tak tady je jeden, že můžeš procházet zdi, druhý, že můžeš zpomalit. Okej. Okay. Další může zničit bariéru. Mhm. A další může skočit přes bariéru. Jo, to je. Takže ono je to vlastně všechno úplně stejný. Akorát ten Chronos mi přijde takový blbej, protože víš co, když jsi prostě uvězněný, tak už se nic nestane, musíš akorát zpomalit. Takže já se vezmu asi toho Belira. Jo? Ne, králíka, protože to, aby aspoň lidi viděli něco jiného, jiné čekit, než jenom Ghosta. Máš pravdu, abych si mohl vzat Belira. Tak jo. Kdybyste chtěli vidět králíka, podívejte se k Nerovi na kanál Neros Games. Kdybyste chtěli vidět Belira, tak se koukněte na Marvex 99 kanál. Na jeho video. Tak jo, 20 sekund kamaráde, tak teďkom. Jo, let's go. Teďko. Já si kom věřím. Budu na lepším místě než třetím. Já půjdu teďkom dolů, půjdu jezdit jenom dolů do toho deathmatch. Tam to je dobrý no, protože tam vůbec nikdo nebyl. Ne. Hej, tady má někdo brofis na tričku. Oh. A tak je červený, měl by být modrý, ne? Jsi špatný fanoušek, měl být modrý. Chtěl bys to opravit. Tak já jo. Mám. Já tady mám envilku, kámo, v inventáři. Já jdu hnedka dolů, kašlu na to. Jo, taky hnedka dolů. To uvidíme. Ale tady to bude asi trošku těžší jumpnout, no, jsi zvědavej. Ty máš vlastně to. Ty jsi modrý? Jo.
Aha. Já si vidíš někde, ne? No. Ok, vidím, no. Už umírají někteří, takže super. A já tě asi vidím právě, jsi šedej. Já jsem černý, no. No černý, no. Jo, už tě vidím. Nigga. Killer, no, prostě černý, já jsi ho zabil. Nice. Kámo, nevím jak ani. Co tady musím takhle vzít a půjdu asi nahoru, mě se nelíbí dole. Ty moc temno spíš s tebou jenom. Prostě nemůžeš skákat, že? To je, no. To je docela nepříjemný, jako. No to je satrasně blbý, takže se můžeme trochu použít. Ale tak 50 sekund by se tady dalo možná i vydržet, když budeš chodit do té svojí zdě, no. Já se pokusím vydržet, no. Aby se co nejméně snad prostoru zabral. Kámo, pět, nejhůř pátý můžu být. Já chci být zase, teďka chci být zase druhý nebo první, no. Teďka se na to cítím, na ten deadmatch. Já teďka hraju takticky, kám, tady bys viděl. Jo, já taky teďka na to. Mám tady asi pět zdí vedle sebe. No, já taky takhle jedu právě vedle sebe ty zdi jenom. Abych to zabral nejméně prostoru. Napadl do vlastní zdi, amatér. No, zase se to nepovedlo. Já jdu nahoru. Okay, já, pro takhle tady jedu a pak tam když tak zdrhnu nahoru, jo, to je easy. Mám to naplánovaný. Na mám pána. Ender Creature of Dead. Už jsme jenom čtyři, kámo. Jsem někoho zabil. Boost! Mám ho! Bonus! Perforo smile. Už jenom čtyři nevím, místa, kámo. Kámo. To jsou draci, nebo co to je? What the fuck? Já si zkusím Beliera. Jo, jdem na to. Nesil, a jo, on tu fakt drak. Kámo, jdem na to, takže kdo teďka, kdo z koho? Jestli černoch nebo bílej. Já mám nůžky. Počkej, my se máme ostříhat. Jo, aha. Ne, neutočil mě hlavně. Já nevím, jakým tlačítkem. Jo, tak. Jo, oči, ostříhal jsem jedno. Dobře ty, kterým tlačítkem? Mám ho! Pravím. Jeden ve jeden, kámo. Marve! Budeš můj. Ne. Pojď sem. Jo! Ne! Jo! Ne! Jo! Ne! Dal jsem to! Ne, za co? Proč zrovna já? Ostříhal jsem ho! Ne. Jo! Oh shit! Nero mě ostříhal! Ostříhal ne. Jsem tě! Aky, na jo. Plešku! Já jsem si nádhera, skončil jsem konečně první. To je rasistický. Černocha jsem ostříhal na plešku. On si kompenzuje ten dropper. Přesně tak. Ne, nic, každopádně já se vloučím, děkuji za zlomit tohle videa, pokud se video líbilo, nebo like, komentář, nebo odběrem na mým nebo nerovým kanálu, a tak jo, ahoj, čus!